se musíte vydat na lov ploštěnek. A ploštěnky můžou žít třeba v takovémhle potůčku. Tady na kameni jsou další ploštěnky, nejsou to bochánky, ale už lezou. A pomalu je přenesu do vody, do sklenice. Nejdříve přelejeme trochu vody do Petriho misky a štětečkem přeneseme ploštěnku dovnitř do misky. Tak nejdříve pozorujeme lupou tu ploštěnku, díváme se na tvar hlavové části, na oči, kolik jich má a kde jsou umístěné, a podíváme se ještě i na střevo, jak vypadá. A podle obrázku určíme druh té ploštěnky. Máme za úkol podráždit ploštěnku v přední části těla a pozorovat, co se stane. Tak a krásně jsme viděli, že tu hlavu vlastně odvrátila od toho podnětu. A teďka porovnáme reakci té ploštěnky, když se jí dotkneme ve střední části těla. Pozorujeme, co se bude dít. Tak vlastně se tam stáhlo jenom svalstvo a ploštěnka pokračuje v tom pohybu dál. A dalším úkolem je převrátit tu ploštěnku na záda a pozorovat její otáčecí reflex. Ploštěnka je na zádech a vidíte, že krásně se otáčí šroubovitě zpátky. A vyzkoušíme, jestli má ploštěnka raději tmu anebo světlo. Vložíme tam dva kameny, jeden je tmavý a druhý je světlý, a uvidíme, jestli se nějaký vybere. Ji zkusíme přendat ten tmavý ze světlý. Teďka se pokusíme ploštěnku rozříznout napříč a uvidíme, co se bude dít. Přední část, ta se pohybuje úplně normálně, a zadní taky. A uvidíme, za jak dlouho teda té ploštěnce ty části dorostou. Této ploštěnce jsme rozřízli hlavu na dvě části. Uvidíme, jestli jí dorostou a bude mít tedy dvě hlavy. Petriho misky s ploštěnkami musíme dát do temného místa, takže využijeme třeba krabici s víkem a dáme je někam do chladu. Ideální teplota pro tu regeneraci je kolem 15 až 18 stupňů.